krásné tropické ráno, už asi třetí den. Jak ty vedra zvládáte? Helejte, my docela dobře, protože my jsme zvyklí. Naopak bych řekla ještě jakože o něco lépe, protože tam se moc přes vedro na ostrově fakt jako nedá nikam jít. Ani ne tak z toho vedra, to už jsme fakt zvyklí. Ale prostě tam na silnicích jako neexistuje, že byste takhle chodili pěšky, jezdili na kole, tam je to fakt jako o život, protože tam nejsou žádné stezky, nebo prostě na to nejsou tam jako zvyklí. Samozřejmě to vedro, jak je tam dennodenní, tak je to tam ještě extrémně vyhřátý prostě, no, ty chodníky a to. Takže tady přes den aspoň občas jsme venku, nebo jako jsme většinu dne na zahradě, a tam jsme schovaný, takže my to zvládáme tady dobře. Koupíme se v bazénu a užíváme prostě léto tady v Čechách bez slaný vody. Každopádně jsem se chtěla zeptat, jak to zvládáte vy? Se dá dělat něco jiného, kromě vůbec koupání a jezení studeného melouna? Že je potřeba prostě se nabít hodně, hodně od toho sluníčka, protože ten podzim pak tady zase bude pochmurný a zima dlouhá. A nezapomeňte, že pak si spousta lidí stěžuje, že už jim to sluníčko chybí, takže nebudeme nadávat. No, já jsem vzala do ruky kameru, že zase natočím nějaký takhle denní vlog, třeba z takového právě tropického dne. A teď razíme do krámu, je asi 7:45. No a pak uvidíme, do čeho se pustíme. Určitě přes den tam bude nějaký koupan do Grando. Určitě bych chtěla něco ukuchtit, nebo nějak, máme tam patizon, tak jsme včera se domlouvali, co bychom z něj udělali. Asi nastrouhám na nějaký placičky a určitě bych chtěla něco pouklízet, nebo tam je žehlení. Prostě když Melonka spí, tak se snažím nějak mamce s něčím aspoň něco málo pomoct, protože jsme tam přece jenom nakvartírovaný na návštěvě, tak aby jsme taky přidali ruku k dílu. Pomaloučku jsem se tam taky pustila jakoby do trošku třídění kuchyně, protože tam toho máme strašně moc sklenic, talířů a tak. A tak ještě než budu dokupovávat do bytu, tak abych nekupovala zase něco, co vlastně třeba nám v baráku leží, nepoužíváme, ještě úplně nový a tak. A třeba by se mi hodilo. Tak to vám třeba pak taky ukážu, co jsem protřídila, i když jsem některé věci, co si jako vezmu. Dvě sady jsem tam našla, tak už jsem se včera zabalila do papíru novinových a dala do krabic, tak to už rozbalovat nebudu, potom až na bytě, protože určitě nějaký vlog z bytu bude. No, taky jsem si včera připravila nějaký ty otázky na bráchu, co se týče papoušku, andulek a tak. Já bych to chtěla udělat aspoň na dva díly. A teď čekám, až brácha dá svolení, bude mít čas a bude chtít to se mnou natočit. Takže určitě do budoucna to video chystáme, on je tomu otevřený. Akorát prostě on využívá svůj volný čas, když nějaký vyšetří, protože on ještě vždycky doma všechno obstará, to jeho zvířectvo, tak na chytání ryb, jako když prostě přeje počasí. Tak uvidíme, kdy to spácháme, ale určitě se do budoucna vy, co jste si ho žádali, můžete těšit. Voda tam je, viď? No, už ji tam právě moc není, jak jsou ty tepla. Uvidíme. Myslím si, že se to docela ztrácí. Tak, razíme. Koupí si džusíka, jo? Koukám, že mi bliká baterka, takže to teď vypínám. Hodím doma na nabíječku do polko, abych mohla potom točit. Tak, my se teď akorát vracíme ze zhora, protože Melonka chodí tak okolo 9:30 spát a byla i taková načatá, že půjde spinkat. Ale v posteli mi pokřála a přetrhalo se jí to, protože jen co jsme si lehli, tak zavolala paní pošťačka, nebo zazvonila paní pošťačka s doporučeným dopisem, potřeba občanku, potom mi přišel balík od kurýra. No, teď máme 10:45 a já jsem ještě neměla kafe, takže já si udělám kafíčko. Tamhle mám rozložený, vidíte někde vzadu? Žehlení, že až Melonka usne, takže budu žehlit. Ale musím to teda odložit, protože nějak dneska spánek je přetržený.
Balík přišel, balík, no. Balík mamce přišel. Jsem si donesla tady na terasku kavičku. A tohle to je moje takový skoro denní potěšení. Miluju rýžový, kukuřičný a všelaký tyhle ty chlebíčky. Já je mám ráda obecně i bez polev, jo, že se prostě něčím natírám, nejlépe ořechovým máslem, ale tyhle ty jsou moje nejoblíbenější, když jsem v Čechách. Tyhle kukuřiční s hořkou čokoládou. Oni je nemají úplně všude, ale myslím, že je taťka kupuje v Tesku. Teď si nejsem jistá, jestli v Tesku nebo v Penny. Ale v Lidlu jsem je třeba minule nenašla. A ty mi teda chutnají nejvíce, takhle ke kávičce, to je moje prostě potěšení. Taková denní radůstka. Pozoruješ ptáčky? Pozoruješ ptáčky? Jo? Letadlo? Letadlo tam hučí, viď? Letadlo. Musím říct, že v těch vedrech nemáme vůbec problém s pitným režimem. Melonka prostě fakt jako od malinka ráda pije, hodně pije. A vypije toho strašně moc, což jsem ráda. A je to třeba, protože jsme neustále někde v teple. Tak to jsem ráda, že nemáme problém jako třeba někteří jiní, že do dětí nemůžou dostat pořádně vodu nebo to, tak Meloni jako úplně s tímhle v pohodě. Furt takhle bumba. A nepustí flašku, dokud to vždycky nevyžuju hned celý. Kolomlínský za čtyři línský, kolo kolomlínský za čtyři línský, kolo kolomlínský za čtyři línský. Kolo se nám polámalo, mnoho škody udělalo, udělalo, bác, správně. Umba ba umba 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 ba um, umba ba umba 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 ba um, umba ba umba umba um. Finka se tady vyřívá, viď? Kam dáme těm pejskům ňamy? Kde mají mističky? Kde? Tak, odnesu to do kompostu, Melonko, jo? To jsou zbytky, co strouháme na ty placičky. Tak to tady dám do kompostu našeho. My jsme se tady ráno pustili i do patizónových placiček, který teda taky ještě nemám udělaný, protože jsem šla teda mezi tím uspávat, což se nepovedlo. Ale je tam nastrouhaný patizón, mrkev, brambory, jsou tam vajíčka, je tam česnek, ještě tam dám sůl, majoránku a měla by tam být slanina a rozmýšlím se, jestli dám slaninu klasiku, anebo jestli tam dám zauzený tofu. A pak se to osmaží, potřebovali jsme sdělat patizón. No a tady mi přišel balík od Sinsay, co bych vám chtěla pak udělat malej haul. Objednala jsem si nějaký oblečení pro sebe.
Tak, dneska 11:30 a teprve teď mi teda usnula, takže to asi dneska bude jeden takový další spánek. A já jsem se teprve teda teď dostala k tomu smažení těch placiček. Tak uvidíme, jak se to povede a pak budu žehlit, no a pak už tady budou rodiče, takže dneska nám to fakt extrémně uteklo. Tak už smažím, doufám, že budou dobrý. Dneska jsem tam dala o stroužek méně česneku do těchto těch, protože ty předešlý, jak jsem vám říkala, ty cuketový, na mě byly až jako mi moc aromatický. Tak uvidíme, jak budou tyhle. No a stala jsem tady, až se Milonka probudí, má tady kuřecí masíčko na pidi kousíčky, mrkvičku uvařenou, rýži, tak snažíme se už kousíčky, když se jí moc nechce. A já už tady mám i dosmaženo, vyžehleno přitom a Dunanda teda sobě placičky vypadají krásně, tak doufám, že budou i dobře chutnat. Tak teď konečně je čas na balíček. Je to balíček od Sinsay a já jsem si dělala objednávku, protože jsem scháněla úplně obyčejný bavlněný kraťasy, ale úplně prostě obyčejný pohodňácký na doma, takhle na výlety, protože mám samý čínový a takový upnutý. No a byly tam výprovedy, myslím, že je mají i nadále, takže jsem si tam přihodila tenhle ten slamák, že ten se hodí. No a tady jsou ty kraťasy, jedny jsem si vzala takhle. No, má to být béžová, ale řekla bych, že je to taková starorůžová spíš, ale nevadí, líbí se mi. Brala jsem si to ve velikosti S. Není to vyžehlený, neodstříhávám cedulky, chci to nejdřív zkusit, ale myslím si, že mi to bude. Tak to jsou jedny pohodlňácký a druhý, takhle jsem si vzala lila, fialový. Zase úplně jednoduchý, volný. No a pak na zkoušku crop top, který se teda teď šíleně nosej, jak jako délky, tak i takhle ty průramky. Já si myslím, že ty průramky mi úplně nesedějí, ale tak jeden jsem si tam takhle ve výprodeji vzala na tyhle ty velký vedra. Tak zkusíme. No a potom jsem tam přihodila ještě šaty mintový, který se mi líbily a který se nikdy nestratějí a taky jsou prostě takový nemuchlavý, pohodlňácký. Jak na výlety k teniskám, tak prostě se dají vzít, když tak až půjdu na ankylu do kostela a tak dále. Já to jdu teď hodit na sebe, chtěla jsem vám to takhle jako jenom ukázat. Všechno jsou velikosti S a jenom ty šaty jsou XS. A teď se vám v tom ukážu a pak vám když tak dám nějaký feedback, co si nechávám a co teda za mě je fakt super. U zrcadla nebudu mluvit, abych si nezbudila Melody. Sledičky, nechávám si všecko. Musím říct, že všechno mi teda padne. Ty fialové kraťasy jsem si nechala rovnou teď i na sobě. A ty béžový teda jsou rozhodně potřeba vyžehlit, jak jste viděli. V tom tílku prostě musím se ho naučit jako nosit. Jak je to hodně vykrojený, tak já mám furt pocit, jako že jsem obnažená víc, než bych měla být, ale protože se to nosí bez podprsenky, ale to je prostě podle mě jako síla zvyku, že takový dílka nemám a nenosím. No a u těch šatů jsem ráda, že jsem poslechla tentokrát svoji intuici a vzala jsem si menší o velikost, protože normálně já si objednávám vždycky S-ka a už mám takhle oversize šaty dvoje v S-ku, co jsem si tam objednala a přijde mi to, že jsou jakoby větší, než by měly být. Jo, že ta oversize velikost, když si ji objednám ve své velikosti, tak je to na mě víc plandavý, než by mělo být.
Tak tentokrát jsem si vzala XS-ka a myslím si, že jsou tak akorát jakoby oversize a fakt jsou jako super a pohodlný. Já jsem chtěla hlavně pohodlný materiály teď prostě tady na zahradu a na to výletění, nechtěla jsem nic jakoby načenčanýho a to se myslím povedla. No a slamák je pepaň boží, slamák jako když se mi vejde do kufru, když ho tady nezničím v létě, tak se vemu i na Anquillu, ale nějaký klobouk jsem taky chtěla, protože prostě ty vlasy dostávají záhul, že jo, tak aspoň takhle na zahradě, nebo když nebude foukat vítr a pojedeme na tu dovču na Lipno, tak se určitě jako vezmu. No tak jo, takže jsem vám chtěla říct, jak jsem spokojená, myslím, že jako za ty peníze super a teď si jdu na chvilku odpočinout, za chvilku se mi zbudí to moje škvrně. Takže musím dát znovu na masa. Tak a jdeme znovu. Ještě jo. Ještě. Ona chce sama, no. Hop. Chceš ten kruh? To by tady zpřádovala sama. Jeeeeee. Jeeeeee. Ty děláš jeeeeee. Super, Melonko! Jak je důležité, zase, že to je něco nového. A babička, když něco nového, tak je důležité. Šup, dědoví, a dědoví. Šup, dědoví. Wow! Kopí nožičkama. Kopí, kopí. Kopí, kopí. Takhle správně. Kopí, kopí. Kopí, kopí. Takhle, ano. Melonka ještě usnula teď po bazénu. Já si půl šestý, já jsem si tady udělala pocvičení. Jsem si zacvičila s gumou. Jsem ráda, že byl čas. Ještě takovou velkou svačinu. Mám chuť na vajíčko, na špenát. A namazala jsem ten celozrnný rohlík tvarohem někým. Ne máslem, ale tvarohem. Víc bílkovin. Jdu si to teď tady v klidu sníst na terásce. No my takhle v tropických dnech chodíme takhle na tu večerní procházku až kolem 8 hodiny, až když ty silnice nejsou tak horký pro pejsky. Takže vyvenčíme, půjdeme domů, dneska dávají snad ty chalupáře. Tak už budeme mít takový relax, otevřenou terásku a hodičkovat. Takže z dnešního vlogování to je všechno. Já doufám, že se vám zase takový ten obyčejný vlog dneska teda z tropického dne líbil. A uvidíme se zase příště. Ahoj! We'll be right back.